Poznáváte tu zeď za mnou? Jestli pak si vzpomenete, jaké video jsme tady točili naposledy. Ano, byl to Lexus LX 470, jedno z mých prvních videí, které už má dneska asi 500 000 zhlédnutí. A tenhle ten Lexus LX 470, to je brácha velké Toyota Land Cruiser 100. Slovo Land Cruiser mi ani po tom roce moc nejde, takže já budu říkat landák. Tohle tenhle velký landák 100 pak měl nástupce, to byla 200 obchodně V8. Ta bohužel se na českém trhu a v podstatě v celé Evropě, v Evropské unii přestala prodávat v roce 2015 s příchodem emisní normy Euro 6. Ale co tady stále je, co stále si koupit můžete, tak to je menší landák. Landák 150, nástupce 120, který se představil v roce 2009 a letos si ho můžete koupit v naprosto životní formě. Přišel jsem na něj tak, že chystám technický speciál. První letošní technický speciál má takový zatím jenom pracovní název. Speciál o autech, která si kupte, než je zakážou. Prostě poslední pořádná auta, o která, když se budete starat dobře, tak vám vydrží celý život. A úplně podle mě nejlepší z těch aut, které dneska můžete nové ještě si v Čechách koupit, je právě tenhle ten landák. Pojďme se na něj podívat podrobně. Když tohle auto v roce 2009 přišlo, tak mělo pod kapotou ještě starý motor 3.0D4D řady KD. To je motor, který byl v předchozích 120kách a dokonce chvilku i v těch ještě starších 90kách. Tehdy ten motor byl Euro 4, měl 127 kW. 2011 přišel motor Euro 5, s ním standardně filtr pevných částic a dalšíma úpravama zvýšení výkonu na 140 kW. V roce 2013 přišel první facelift toho auta, kdy si možná pamatujete, že to auto dostalo takové denní svícení takovýma třema LED diodama v takovém jako fousu takhle dolů do nárazníku. Jo? Tenhle ten facelift teda za mě nebyl moc hezký, ale prostě přišel 2013, byl. 2015 přišel nový motor, hrozně zajímavá věc, místo 3 litru 2.8, motor řady GD, ten si probereme podrobněji, protože to je největší zajímavost toho auta za mě, jeden z nejpromáklejších dýzlů na světě, 2.8 GDčko od Toyoty. Jo. No a pokračujeme dál, 2017, tak ten v 2017 druhý facelift, ta příď získala ten tvar základní, jaký má teď, to znamená takovýhle tvar světel, takovýhle tvar masky, nárazníku. Od té doby to auto vypadá stejně a velmi se změnil interiér tehdy. No a 2020, to je velice zajímavé, tak to máme, to auto kroutí 11 let, neodešlo, ale za mě úplně nejpodstatnější věc. Ten motor řady GD, který předtím měl jenom 130 kW, říkám v uvozovkách, jenom mě to docela stačí, jsou na to různé názory, tak posílil na 150 kW, strašně důležitý. A přišli pro ten model 2021, přišly i nějaké designové změny. Maska není klasický chrom stříbrný, ale je to takovýhle matný chrom. Kolem mlhovek se objevily takovéhle fejkové mřížky. Zrcátka jsou nově tmavá i u světlých odstínů karosérie. A co uvidíte často, jsou ta koncová světla. Ta koncová světla nově nejsou červená, ale jsou v takovémhle šedočerném odstínu. Tak poznáte, že landák má pod kapotou ten silnější motor a že je to jeho opravdu vrcholná evoluce, kterou si opravdu pro boha kupte, než nám to zakážou. Tak 2.8 GD, pojďme na něj. Za mě naprostý skvost. Takže proti předchozím 3 litrům, které byly do toho roku 2015, jsou tam obrovský změny, je to úplně jiný motor, hlavně bych řekl. Ventilové vůle už nejsou klasická hrníčková zdvihátka a vůle nastavované mechanicky, ale jsou tam vahadla s rolnama a zdvihátka hydraulická, takže to má samočinné vymezování ventilových vůlí. No, tady se sluší odbočka, je hrozně totiž zajímavý, že Toyota zvládla předtím tu hlavu udělat tak, že se ty ventilové vůle nehýbaly. Čili každý, kdo tomu rozumí, tak si řekne, ježiš, mechanické nastavování ventilových vůlí na turbodýzlu, no to je průšvih. Do toho se bude muset každou chvíli jezdit. Je to zajímavé, u Toyoty to nezlobilo, ale přesto prostě tady je to poprvé vyřešené správně.
správně, takže to nemusí zachraňovat jejich vyhlášená kvalita materiálu, ale že je to vyřešené zcela správně i konstrukčně. Vahadla s rolnama, to je řešení, které je naprosto kompatibilní i s dnešníma bezpopelnýma motorovýma olejema pro filtry pevných částic. Rozvody samotné ty vačkové hřídele už nejsou hnané řemenem, ale jsou hnané řetězem. Jsou tam dokonce takhle dva řetězy. Jo, čili bezúdržbový pohon rozvodů, který nevyžaduje periodickou péči, a s tím motorem je zkušenost do roku 2015 a zatím se zdá, že tak, jako je to bezúdržbové v servisním plánu, tak je to bezúdržbové i v realitě běžného života, což časté nebývá. Je to jeden z absolutně nejpromáklejších motorů, opravdu. Například doteď měl sání se svirl klapkama, řešení pro lepší víření, snížení oxidu dusíku, zlepšení spalin. Takže tady sání mělo svirklapky. Teď je, představte si, v tom roce 2020, čili pro tuhle tu aktuální verzi, o ty svirklapky přišlo. Totiž přišlo, objevilo se nové lepší řešení. Vodní mezichladič stlačeného vzduchu. Jo. Dokonce ho mají už i některé pozdější kusy se 130 kW s tím nižším výkonem. A takový vodní mezichladič, k čemu on je dobrý? No, prosím vás, hlavně k tomu, že zmenší objem toho sání. Tady je turbodmychadlo a předtím to bylo tak, že stlačený vzduch, že ten vzduch musí takhle putovat do čumáku, v tom čumáku je nějaký ten front cooler, mezichladič, a od tama teprve jde do sání. Takže když sešlápnete plyn, tak tvoříte tlak, nafukujete veliký objem. Takže i když se turbodmychadlo roztočí rychle, protože turba jsou dnes daleko lepší než bývala, tak stejně musíte natlakovat ten objem. Kdežto tady to prostě máte jenom odtud, tahle malinký chladič a sem. To úplně udělá takhle, když kameraman teď zabere mě, tak to natlakuje takhle a je to. A je to natlakovaný. Okamžitě, jak se šlápnete plyn, prostě je tam tlak a jede to. Odezva motoru úplně jiná. No, další věc na tom motoru strašně zajímavá. Prosím vás, filtr pevných částic je samozřejmě hned za turbodmychadlem, tak jak to bývá. A tady tahle ta věc, co vidíte, tady je nějaká taková podivnost, tak to je pátý vstřikovač. Naftu pro regeneraci filtru pevných částic pro spalování sazí to neposílá přes motor. Víte, normálně regenerace filtru pevných částic pracuje tak, že vstříknu ještě jednu dávku na konci expanze, která už nezačne hořet, a s výfukovými plyny ten motor vytlačí do výfuku. A jelikož ve výfukových plynech dieselu je furt docela dost kyslíku, tak to začne na oxidačním katalyzátoru hořet a snad to spálí saze. No, jenže takovéhle nafty, ve chvíli, kdy takhle vytlačuju ven, tak se jí docela dost dostane i na stěny válce a docela dost se jí dostává i do oleje. Kdežto, když tu naftu posílám přímo do výfuku, tady ji takhle krásně posílám před turbodmychadlo, které ji rozbuksuje vyloženě tu naftu a pošle dokonale atomizovanou do toho filtru, tak když to posílám přímo do výfuku, tak to nejde přes motor. Krásně, efektivně to schoří pouze v tom filtru, vypálí to saze, ale neředím si olej naftou. Máme i jedno negativum. V tomhle záběru, přesně jak ho vidíte, kdybych byl nad jakýmkoliv starším landákem, tak by byly tři věci. Byl by tam vaculík, jedna baterka a tamhle druhá baterka. Bohužel tady u tohohle toho modelu od 2020 máme baterku pouze jednu. Toyota totiž taky zavedla stop start, ano, má to samočinné vypínání motoru při stání na křižovatce, a tudíž už použila pouze jednu baterku pro ten stop start upravenou, zesílenou. Přesto si myslím, že ta životnost bude velice slušná, protože je to taková ta klasická japonská baterka, tady značky Yuasa, a tyhle ty jejich baterky z toho bílého plastu a s těma klasickýma zátkama jsou prostě zázračný. Já jsem je někdy viděl původní i na 20-letých landácích. Je to pravda, že tam bývaly dvě. A samozřejmě, když si takovou baterku pak koupíte jako náhradní díl v evropském zastoupení Toyoty, tak už to nejsou ty, co se dávají do prvomontáže. Už jsou to nějaké náhradní díly, jejich kvalita je kompromisní. Ale ta originální baterka na landáku je zázrak, bohužel dneska už jenom jeden.
Takže shrnutí, ta nejdůležitější věc. Auto je na trhu 11 let, ale loni na konci roku přišla nejpodstatnější modernizace, a to zvýšení ze 130 na 150 kW a z 450 na 500 Nm. Možná si řeknete, že stejně na auto s celkovou hmotností 3 tuny to nejsou žádné zázračné parametry. Víte co, ale Toyotu nesrovnávejte s žádným normálním autem. To prostě tím jízdním projevem je něco zcela jiného. Pojďme se tím svést. Tak já už jsem se hrozně těšil dovnitř, abych si ohřál ruce o volant. A to vyhřívání volantu se tady zapíná jako všechno v tomhle autě tlačítkem. Tady tlačítkem pod volantem, což má obrovskou výhodu. Vlezete do auta, stisknete tlačítko. U všech jiných aut je to někde v tom palubním menu, o tom mluvím hodně často. Tak nastartujete auto úplně zmrzlý ruce a teď čekáte 30 vteřin, než tenhle systém naběhne a začne reagovat. Ne, landiák má prostě tady normálně tlačítko, už jsem si ruce rozehřál a to jsem tady 20 vteřin. Nádhera. Interiér pro ten model 2021 žádných v podstatě zásadních změn nedostal. Je trochu větší tenhle ten displej. Nově se objevilo zrcadlení telefonu přes Android Auto. Ano, představte si, auto až za 2 miliony doteď to nemělo. Japonci jsou strašlivé konzervy, takže zrcadlení tady máme nově z mého pohledu největší uživatelská změna. To používám fakt hodně. No a tady nalevo je to tlačítko Stop Start, kvůli kterému bylo potřeba zmenšit jiné tlačítko, a to tlačítko manuální regenerace filtru pevných částic. Představte si, že tahle ta úžasná epochální věc, ani nevím, jak bych tohle auto líp nazval, má prostě ukazatel stavu zaplnění filtru, umí zobrazovat regenerace toho filtru, to znamená, když se ten filtr sám zapálí, začne auto uzná, obvykle když tady nastoupají 4 čárky, tak auto uzná, že je potřeba začít vypalovat filtr a objeví se tady DPF, Regeneration in Process, a vypaluje to filtr. A kdybych náhodou se jenom motal v terénu a ten filtr se nedokázal vypálit, tak můžu zastavit na nějakém bezpečném místě, kde pod autem není nic hořelavého, a pustit tu regeneraci v podstatě s tlačítkem v podstatě stejně, jako kdyby ji spustili v servisu diagnostikou. Bohužel, tahle funkce je fakt z mýho pohledu naprosto klíčová. Už jenom to, že mi to zobrazuje, že to teď regeneruje pro mě jako pro řidiče, znamená, pojedu domů o trochu delší cestou, aby se to dopálilo. Neodstavím to před barákem a nevypnu, aby se to příště muselo zažehnout zase. Jo, zbytečné trápení toho motoru, byť u systému s pátým střikovačem v podstatě minimální. Většina osobních aut nemá ani ukazatel regenerace, ani ten pátý střikovač, takže to řidič mimo děk týrá. Ani neví jak. Co mi trochu, tahle funkce se nově třeba objevila i na Volkswagenu Transporter, a to je jedna z věcí, co bych vytknul Toyotě. Volkswagen má promáklejší překvapivě to, že umí tlačítkem tu funkci nejenom spustit, ale i zablokovat. A to by se u terénního auta hrozně hodilo. Vy když jezdíte někde, třeba právě v suché trávě, tak byste potřeboval nějak zařídit, aby vám to teď regenerovat nezačalo. Jinak tu louku zapálíte. Jo, tak to bohužel v tom případě aspoň vám to napíše, vy víte, že máte někam vyjet, nechat to doregenerovat, případně zregenerovat to tím tlačítkem. Tak asi si vzpomenete, jak u toho Lexusu jsem mluvil o té plynulosti, o té ladnosti toho auta, tak to je přesně tady taky. Převodovka je jejich 6-stupňová, má nevýhodu v tom, že neumožňuje přesnou manuální kontrolu, takže když tu páku dám takhle doleva, tak to plus minus je pouze vlastně omezování převodového rozsahu, ale v nízkých otáčkách stejně podřadí. Ale výhoda té převodovky prostě je tady plynulost, její dlouhé skluzy, to, jak ona nestrhne drn, neprotočí kola na sněhu, prostě jak se to auto pohybuje jako taková lokomotiva. No a to je v podstatě taky hodnocení dynamiky. Vy z toho samozřejmě cítíte sílu, pokud jste plynulý řidič, když jste neurotik, co na to takhle skočí, říká, jim to nic nedělá, když to je líný. No tak jasně, no prostě to je na povaze každého člověka. Jistě, že než to prostě takovýhle těžký čtyřválec s těžkým setrvačníkem roztočí, takže asi benzínový turbomotor by byl, dejme tomu, pryč, jo. Ale
Hele, mně se na tom zejména po té poslední modernizaci strašně líbí, jak se to naučilo brát šponu, lidově řečeno. Podívejte se, já teď jedu po městě na 1100 otáček, teď když trochu přidám, tak to dá na chvíli 1500 a zase to odřadí. Jo? Čili ten motor nádherně, ta převodovka dělá přesně to, co já chci, že utahuje tomu motoru pořádně šrouby, že ho prostě drží na nejvýš do 2000 otáček, a to i do kopce, a to i s vlekem, prostě stále ten motor jezdí na tom točáku. A má u toho takový hrozně pěkný bublavý zvuk, zase, je to tisíc lidí, tisíc chutí, to zná někdo by řekl, fuj, to je zvuk dieslu, blé, to já nechci, jedině vidlicový osmiválec, ale ono to nemá tvrdý zvuk dra, jako multikára nebo starý Ford Transit, jo, ono to má opravdu takové měkké bublání, to prostě ten moderní Common Ray, v tom je nějaký to Denso iArt, které má snad až 2500 barů, tak prostě ten Common Rail zvládl fakt ten průběh těch expanzních tlaků velice vyhladit, takže ten motor nemá takové ty tvrdé špičky těch expanzních tlaků, které pak už se projevovaly ve zvětšujícím se prostoru válce, kde ustupuje píst právě tím tvrdým rachotivým zvukem. Jo? To tenhle motor nedělá, ten bublá, když to přirovnám ke staré technice, tak to bublá jako Avie, kde jednootvorová tryska prášila na šikminu v pístu a odhořívalo to v podstatě z toho pístu plynule. Tak to se mi na tom ten zvuk líbí velice, ta plynulost, a samozřejmě znovu připomenu to, co bylo ve videu s Lexusem, že veškeré chvění se odehraje dole v tom rámu, čili ano, já když přejedu třeba retardér, tak samozřejmě ta zadní náprava, která je tuhá, skočí. Jo, ale jinak pak při na delších cestách přijdu na to, že všechny ty drobné vibrace, které člověka normálně namáhají, tak se prostě odehrají dole, a v té karosérii, která není samonosná, která je na pár silem blocích, tak je úplný klid, a když to auto při 131 a 2000 otáček, tak je to prostě pohádka na dlouhé cesty. Já ho mít, tak vám řeknu, vůbec bych s ním nejezdil do terénu, abych si ho neušpinil. Já bych s ním prostě jezdil jen tak. Těšil bych se z toho, že je to věc v podstatě s neomezenou životností, s kterou se fakt jakoby jezdí krásně. No takhle na tom sněhu, který nám napadl, to je úplná nádhera. Víte, ona Toyota je stálá čtyřkolka, to není jako Patrol, kde jsem zařadil přední nápravu, v podstatě se mohl přiřadit zubovou spojkou bez diferenciálu jenom ve chvíli, kdy to klouzalo. Toyota je stálá čtyřkolka, má mezinápravový diferenciál, má jeho uzávěrku, kdyby bylo pro terén potřeba, to na silnici fakt nepotřebuju, a ta trakce je naprosto překvapivá, jo? Jakým způsobem se to auto dává do pohybu, je prostě naprosto excelentní, jak člověk krásně cítí, že ty čtyři kola ten terén rozebírají. Tady u tohohle toho auta chybí uzávěrka mechanická zadního diferenciálu. Nahrazuje ji nějaká elektronická kontrola trakce. Nadále se pro tenhle model mechanická poctivá zadní špéra samozřejmě nabízí. Bohužel české zastoupení si zadalo alokace na vozy bez ní. Prodejce, když vás chce uspokojit, tak vám ji objednat dokáže. Naštve tím české zastoupení, že bere z výroby nějaký auto, který si neobjednali, a naopak stále tam leží ty alokované kusy, které pak odebrat musí. Takže špatný prodejce vám bude i pindat, že to nejde. Keci, jde to. Pouze si tím zkomplikuje život, ale to je jejich boj, když si pro Čechy zadali auta bez uzávěrky. No a ta stálá čtyřkolka, co se té trakce týče, je prostě famózní. Podívejte se, čerstvě napadnutý sníh, který pod tím je mokrý. To znamená, na tom fakt ty kola nemají jak hledat trakci, protože se neprořežou na suchý podklad. Ten sníh sám o sobě vlastně mezi tím tuším sněhem a tou vozovkou je takovej klín té břečky, a na tom prostě žádné auto nemá trakci. A podívejte se, ta akcelerace, jo, naprosto se rozjedu, tříválcová Fabie se takhle rozhodně nerozjede ani na suchém asfaltu, jo, tak teď jsem si trochu takhle tady zadováděl, ale famózní za mě.
Toyota úžasně kombinuje klasickou rámovou mechaniku auta s tuhou nápravou vzadu, motorem podélně, velikou převodovkou, zde řekněme s nejmodernější technikou. Je to domeček plný koleček a tlačítek. Jo, my máme úplně vrcholný kus, který má pneumatické odpružení a elektronicky stavitelné tlumiče. Tuhost těch tlumičů si nastavuju tady v rámci jízdních režimu vozidla. Výšku odpružení bych mohl dělat tady, těmito tlačítky je to odpružení zadní nápravy, přední si je normálně mechanické. Tady můžu tu regulaci výšky vypnout. To udělám v případě, že si to spustím dolů, abych se vešel do podzemní garáže a pak nechci, aby se mi to samočinně po rozjezdu zvýšilo. Tlačítko Second Start, zajímavá věc, klasická u Toyot, rozjezd na dvojku. To znamená, když chci ještě měkčí přenos, ještě měkčí trakci. Vypínání stabilizačního systému ho nevypne, vypne pouze protiproklus, ale pak v rámci terénních režimů, což si za chvíli ukážeme, tak prostě ten trakční systém pracuje jako celek, tak abyste měli naopak adhezi maximální. Takhle si můžu ve chvíli, kdy mám zařazeno na neutrál, tak elektricky tady řadím rozdělovací převodovku. Tak, poté co se pohnu, tak tam skočí. Výborně. Tak a mám rozdělovací převodovku a když si takhle zapnu tady kameru, tak jsem v terénním zobrazení, kde mám jednak nějaký skloněr a hrozně hezkou věc. Tomhle tomu oni říkají nějak monitoring terénu pod autem a opravdu to zabírá úplně tu přední hranu. A tady vidím tyhle ty žluté linky, kudy půjdou kola. Jo? Takže pomocí toho je skutečně třeba možné přejet někde po trámech, prostě hledat si tu nejlepší stopu přes nějaké kameny. Vozidlo umožňuje volbu typu povrchu, po kterém jedu, ovládám to tady tímhletím ovladačem, tady vidím, tady se mi zobrazuje, po čem chci jet a podle toho to nastavuje vlastně ten trakční systém. Zajímavou věcí je takzvaný crawl control, kdy auto se automaticky, když takhle dám, jde to jenom při Dčku, kdy auto se pak automaticky zvolenou rychlostí pohybuje do svahu nebo dokonce i z kopce. A to opravdu tak, že si brzdí jednotlivá kola zvlášť. Je to velmi zajímavá věc, kdy třeba když já pojedu po blátě a najednou vjedu na kámen a to kolo na kameni najednou získá trakci, tak celé auto vystřelí dozadu a dopředu a můžu to do něčeho napálit, můžu ho poškodit. Když toto tenhle ten systém crawl control prostě udržuje rychlost, kterou jsem si tady nastavil. Myslím, že tahle první je nějaký kilometr v hodině, ten prostředek bude něco kolem 5 kilometrů a tak. Udržuje to velmi nízkou rychlost a nedovolí to tomu autu ani zrychlit, ani zpomalit, takže třeba koukám z okýnka nebo koukám do těch kamer, soustředím se plně na to řízení. Jo? Není to žádná blbost, jako offroadáci tady říká, to vůbec nepotřebuji, ježiš, to jsou tyhle mladí, co nejezdili na vojně s vejtřaskou, no jasně, ale jsou prostě věci, co bez toho neuděláte. Nemáte 4 brzdové pedály, abyste si řekli tak a teď potřebuju zabrzdit jenom tady tohleto kolo, to pravé. Jo? To právě umí tenhle systém. Je to jako auto, ano, dokázali byste ho nahradit, ale museli byste mít kromě toho plynového ještě 4 brzdové pedály a k tomu dostatek končetin. Pak ano, jinak si ty keci nechte. Tak kam si myslíte, že jedeme? No na zvedák, samozřejmě. Tenhle skvost si musíme prohlídnout ze spodu, jak má vypadat auto, když se to dělá pořádně. A tady vyjíždíme z troje, takhle nahoru jedeme do Aček, kde máme ten zvedák občas k dispozici. A podívejte se, to je to, co se mi líbí. Vidíte ty otáčky? Ten motor to do toho kopce, tu dvoutunovou boudu, prostě rve na 1500 otáček. To se mi líbí strašně. To dokonce takhle spadne na volnoběh, je to úplně plynulé, ten přenos výkonu. Víte co, fakt pokud jako toužíte po dynamice, to si samozřejmě musíte pořídit něco jiného, asi nějakou tu X5 nebo podobný vylehčený nesmysl, ale pokud jste třeba jezdili s autobusem a obdivujete prostě plynulý pohyb auta, tak tohle je naprosto dokonalé, jak to přenáší ten výkon. Ale teď do prudkého kopce to dá na chviličku 2000 otáček, ale znovu to odřazuje a podívejte kam až. A teď bylo vyloženě cítit, jak ta převodovka se chová tak, aby si neubližovala. To znamená ano, ona při tom přeřazení ubere. Ona pošle na motor požadavek na snížení točivého momentu a při tom přeřazení ubere, když na tom nestojím jak na rýči, prostě proto, aby bylo to opatření menší.
tom, jak ubere, sevře brzdy, spojky a znovu zabere a takhle krásně to dupe do kopce na 1400 otáček, to se mi líbí hrozně. Další zásadní složkou komfortu toho auta je tlak v pneumatikách. Prosím vás, to je snad jediné dnešní auto, které předepisuje tlak v pneumatikách, ne nějaký eko nesmysl, ale klasicky 2,2 baru. A když ty pneumatiky jsou pořádné balóny, tak prostě to auto je na těch drobných nerovnostech komfortní. Přesto je samozřejmě neodpružená hmota, tuhé zadní nápravy to nějakým způsobem sabotuje, tak stejně to auto je komfortní než dnešní bavoráky se super dokonalými hliníkovými závěsy, které však mají run flat gumy a v nich 2,7 baru. Jo, tak a za chvíli budeme na zvedáku. Tak ten úžasný historický nájezdový zvedák, na který tady vždycky jezdíme, tak má v zimě jednu velmi zajímavou vlastnost. Jezdí jenom nahoru, ale dolů už ne. Naštěstí nám půjčili nějaký jiný, mnohem modernější, takže jsme si tady landáka zvedli a pojďme se rovnou na jeho techniku podívat. Tak vzadu je krásná tuhá náprava. Tuhá náprava není na listových pérech, ale je na pérech vinutých, respektive tato verze má místo nich pneumatické měchy. To je základní rozdíl mezi malým a velkým landákem. Ten velký, o kterém jsme si povídali minule, měli jsme jeho luxusní klon Lexus, tak má odpružení hydraulické a v pomocné roli, hydropneumatické a v pomocné roli má klasická vinutá péra. Tady je vzadu odpružení pneumatické, klasické měchy, vpředu jsou normální vinutá péra. Tak. A tlumiče normálně teleskopické s elektronicky proměnou tuhostí. Největší zajímavost vidíte tady. Tenhle ten systém, kterému se říká KDSS. Tohle to je velmi mohutný příčný stabilizátor. Na jedné straně táhlem natvrdo chycený grámu, na druhé straně grámu chycený přes hydraulickou písnici. Na té samé levé straně je ta písnice i na přední nápravě. Jsou spolu spojeny uzavřeným hydraulickým okruhem. Co to v praxi znamená? Že když jede auto do zatáčky a chtělo by se naklánět, tak ho drží takhle tvrdý příčný stabilizátor, protože se nikdy nemůžou obě dvě písnice současně vysunout nebo současně zasunout. Množství kapaliny v systému je totiž neměnné, není tam žádná expanska, ta kapalina prostě je tam stále nestlačitelná a písnice nemůžou obě dvě najednou konat stejný pohyb. Když však vjedeme do terénu a potřebujeme vozidlo skřížit, překonáváme šikmo nějakou nerovnost, tak se jedna písnice vysouvá a druhá zasouvá. Takže v tu chvíli to auto má takovou volnost pohybu náprav, jako kdyby vůbec nemělo příčný stabilizátor. Takže je to naprosto pasivní, mechanická věc, která umožňuje zkombinovat stabilitu na silnici s velkou skřížitelností v terénu. Pojďme dál. Vpředu máme lichoběžníkovou nápravu. Tady máme spodní ramena, tamhle máme rameno horní. Tlumiče, vinutá péra, jak už jsem říkal, tady obrovské dorazy. Je to v provedení tohoto auta si řeknete, no to už není tuhá náprava, že oni s tím fakt vůbec nejsou žádné potíže. Na silnici to má velice dobré jízdní vlastnosti, protože to má super kinematiku. To spodní rameno je delší, to horní je kratší, takže když kolo jde do komprese, tak jde zároveň do odklonu a lépe se nám vlastně zakusuje do vozovky. Padá tady všude na mě sníh, s tím nic neuděláme. V porovnání s tuhou nápravou si řeknete horší robustnost, tak nejsou s tím na Toyotě vůbec žádné problémy, jakože by někdo snad měnil kulové čepy, tak možná si vzpomenou mechanici, že dvakrát za život u nějakých extrémně opotřebených či možná bouraných kusů. Jediné, co bychom tady dali jako servisní doporučení, jsou tyhle ty excentry. Tady se dají nastavovat odklony na těchto dvou excentrech. Samozřejmě, když je to z výroby suché, pak se s tím autem brodí, jezdí se s tím v blátě, dostane se do
do toho voda prach, tak ten vnitřek toho šroubu dokonale sroste s tou vlastně trubičkou, které je v silem bloku toho ramene. Takže když si tohle auto koupíte nové, což rozhodně udělejte, tak si to normálně vymontujte a namažte. Když se to jednou namaže, tak už nikdy v životě to nezarezne a geometrii odklony pak se řídíte i po 20 letech. Tak hnací řetězec je tady příkladný, tady vpředu máme motor, tady máme automatickou převodovku. Z automatické převodovky jde výstup dozadu do převodovky rozdělovací. Rozdělovací převodovka je řazená tady tímhle servomotorem a má v sobě mezináprovový diferenciál a zároveň redukční převod. Z ní odbočuje hřídel k přední nápravě, kde je diferenciál na straně a prostředkem auta jde hnací hřídel k tuhé zadní nápravě, kde je diferenciál uprostřed. Zatímco původní 3-litrový motor si vystačil s normou Euro 5 bez AdBlue, tak tahle 2.8 už od toho roku 2015 má AdBlue, teda vstřikování močoviny. Ten vstřikovač je tady. Paradoxně znakem určité zastaralosti konstrukce toho auta je, že močovinu doplňuju nahoře v motorovém prostoru. Pak bude kameraman tak hodný, že vám na to pocintané víčko dá prostřih. Kdyby to auto už počítalo při svém návrhu s tím, že z něj jednou bude Euro 6 s močovinou, tak by pravděpodobně mělo větší víčko na boku a to plnicí hrdlo močoviny by bylo vedle plnicího hrdla palivového. No, takže tady máme vstřikovač močoviny, zatím máme SCR katalyzátor, v kterém ta močovina redukuje oxidy dusíku a zatím je ještě katalyzátor záchytný, který při nějakých rychlých zvýšeních průtoku výfukového plynu, když se tady vytvoří nějaký skluz, to znamená, že se utrhne trochu neodpařené močoviny, tak tady v tomhletom to doreaguje a pochytá. Tak a samozřejmě, jak už jsem vícekrát zmínil, tak auto je na rámu. To znamená motor, převodovka, ale i nádrž, nápravy, řízení, všechno je chycené k houževnatému odolnému podvozkovému rámu. Jehož vlastnosti se na rozdíl od samonosných zbodovaných karosérií léty nezhoršují. Ty svary jsou tak mohutné, že rozhodně nepovolí a i síla materiálu je připravena dlouho odolávat korozí. Přesto samozřejmě, kdybych si to auto koupil já, tak protikorozní nástřik toho rámu, včetně vystříkání jeho dutin, je první věc, kterou budu dělat už u zcela nového auta. Nemusíte mít nikdy strach, že prorazíte vanu motoru, protože pod ní takhle je skutečně rám, takže to auto můžete v terénu posadit na břicho naprosto beze škod. V podstatě můžete zkoušet, co projedete. A když půjdeme dál dozadu, tak se dostáváme k zadní nápravě, která tím, že to není náprava na listových pérech, která by nima byla ustavená, ale je to náprava na měchách nebo vynutých pružinách, tak má poměrně velkou soustavu závěsů. To znamená takovéhle spodní podélné ramena, ale i horní podélné ramena, aby nám vůbec uměla, aby se nám nevotáčela, aby nám uměla přenášet reakční hnací a brzdné síly. A příčně je vedená takzvanou panhardskou tyčí. Tu máme tady. Moc věcí jsem neřekl, jaké to má sedačky úžasné, jak to nádherně topí na nohy, pro boha, v tomhle počasí naprosto základní vlastnost u dnešních aut nesmírně ignorovaná, aby to pořádně topilo na nohy, to dělá každá Toyota, když vlezu do Toyoty v mokrých botech, tak mi je za 10 km vysuší. Lidi ze Škodovky mi onehdy vysvětlovali, že auto nemůže moc topit na nohy, aby se člověku nepotili nohy v botech, prosím vás. Tak tohle vysvětlení neuznávám. Auto pro Vaculíka, můj starý Mercedes V124, moje Toyota Previe, i tenhle ten nový Land Cruiser topí na nohy tak, že když si to nestlumím, tak by mi ty nohy chytly. Ale já prostě jako pravý vesničan, který celý den betonuju, někde běhám v blátě, tak pak přijdu do auta a fakt potřebuju mít na ty nohy teplo. No, takže dost takovýchhle věcí jsem nezmínil, třeba jsem nemluvil o spotřebě, která když jezdím plynule je 10 litrů, když někdo nemá nadání pro plynulou jízdu, tak je samozřejmě vyšší a tak. Všechno se dočtete v technickém speciálu, který vyjde počátkem března a bude tam mnoho takovýchhle zajímavých aut, která si ještě dneska můžete pořídit a při dobré péči vám vydrží na pořád.